Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petršachy a pojďme na mistrovství České republiky mužů první kolo. Tady, když se podíváme teďka, tak vidíte, že se ještě hrají nějaké partie. Já jsem neodolal, je teďka zhruba 8 večer a začal jsem točit toto video, kdy se podíváme na partie, které skončily a zkusím tak trošku okomentovat to, co probíhá. Tak samozřejmě nechci, aby toto video bylo nějak extrémně dlouhé, ale podíváme se hlavně na ty partie, které skončily a které byly velmi zajímavé. Tak, pojďme teďka se podívat nejdříve teda na remízu, kdy Petr Neumann z LN 2429 odremizoval Davida Navaru z LN 2678. To samozřejmě pro Petra Neumanna je obrovský úspěch, nebo tak jako obrovský, jako podle mě, ale velký určitě, protože David Navara je obrovský favorit tohoto turnaje. No a že hned ztratí v prvním kole půlku, to asi čekal málo kdo. No pojďme na to. Petr hrál cecilku z C3 a vidíte sami, že David zvolil tuto variantu, zahrál jezdec C6 a tady oba borci hráli docela rychle teorii. Vidíte, že David má hodinu 30, Petr taky zhruba tak. Takže hráli tady tuto lineu, která se hrála už v mnoha partích. Tady vidíte, že které tahy všechny jsou možné. David teda zvolil A6, velmi rychle, přišlo střelec bere C6, dáma bere C6. Tamto střelec bere C6 se hraje naprosto výhradně, vidíte sami. Takže střelec bere, samozřejmě, že tady jinak visí pěšec, takže je to samozřejmě logické, takže střelec bere, dáma bere. No a tady zahrál bílý střelec E3, ale vidíte sami, že nejčastěji se tady hraje věž E1. Tak stalo se střelec E3, ale vidíte, že bílý ten tah zahrál velice rychle, tak byl asi připraven a bylo to v rámci asi nějaké domácí přípravy. Tak, no a tady přišlo věž C1. Tady vidíte sami, že David asi překvapil Petra tím, že zahrál tah střelec E7. Tady, když se podíváme na tu pozici před tím tahem, tak tady jsou nějaké možnosti. Vidíte, že hraje se jezdec D5, hraje se samozřejmě i střelec E7, hraje se věž D8, možná i střelec B4. No ale tady zvolil David teda tento tah a udělal rošádu. No a tady Petr zahrál naprosto správně D5, čímž tu pozici zjednodušuje velmi výhodně pro něj. Tady přišlo jezdec bere D5, tady ED5 je střelec bere B6, dáma bere B6, jezdec bere D5, je vidle a samozřejmě bílý nejenom jakože vyrovnal, ale stojí i lépe, nebo já si myslím, že aspoň o trochu lépe. Jo, vidíte sami, ten jezdec je aktivní a má už věžku na sloupci. Takže David tu zahrál jezdec bere D5, přišlo jezdec bere D5, musí to vzít. No a poenta je tady tah věží na sedmou řadu, kdy visí pěšec a visí střelec. No a tady, když jsem viděl tu partii, tak jsem si říkal, že to skončí asi remízou, protože David sice je šachový kouzelník, ale tady toho už moc nevykouzlí. Navíc Petr je takový, řekl bych, tuhoň, nebo takový hráč, který prostě podobné pozice zvládá relativně lehce. Přišlo věž B3, černý si dělá okno, bílý zahrál A4, to je logický tah, může někdy připravit postup B4, B5, takže David zahrál D3, no a ten pěšec nyní, jako on otevírá dráhu na toho pěšce, ale ten pěšec je nyní jakoby slabý, takže bílý zahrál střelec E3, napadá toho pěšce, no a černý tu zahrál D2. Kdyby zahrál věž bere B2, tak samozřejmě po asi to se bere takhle, no je to možná jedno. Tady vidíte, že stroj dává variantu věž D na D3. No a prostě vzniká remízová koncovka, kdy sice má ten černý z toho vzdáleného pěšce, ale bílý ho prostě v pohodě udrží, protože když zahraje A2, nemůže tahat potom tou věží a je to remíza. Možná potom věž B2, těžko říci, co by zvolil, možná věž BD3 vypadá rozuměji. A možná tady potom věž A2 ten bílý má jinou cestu, možná, nevím. Tak David rozhodně to nehrál a zahrál D2, no ale samozřejmě přišlo věž B6, naprosto logicky. No a věž bere A6, kdy vidíte, že sice on tady má toho pěšce, jenomže bílý zahraje král E2, není prostě šance nějakého progresu. Má tady po věž A5, vidíte, ta partie prostě je samozřejmě úplná, jasná, 100% remíza. Prostě nemá absolutně jak ten černý udělat progres a samozřejmě ani bílý. Jo, ta pozice je prostě naprosto
remízová. Tady teda ještě jenom jedna věc, po král F3 sem, nebo teda tento moment, kdy zahrál David F6, tak vidíte, že aby sebral toho pěšce, tak musí tím králem jít někde pryč, protože ten král je ve vazbě, proto zahrál bílý král F3, no ale černý si kryje toho pěšce, no a po král E2 bílý hrozí vzít toho pěšce. Samozřejmě tak by to byla úplná remíza, kdyby si nechal černý věže nebo jako jednu věž. No ale jako věž E7 je takové prostě jako nejlepší, no a bílý opět jde sem, no a remíza. Tak, pojďme se teďka podívat na partii, kterou hrál Tomáš Kraus s černýma. Takže bílé figury Němec Jáchym 2416 a černé figury Tomáš Kraus 2488. Tady vidíte, že vyhrál bílý. Pojďme se podívat na tu partii. Mě docela překvapilo, že hráli tu variantu, kterou hráli, takovou hodně ostrou. Tady opět můžeme podle času sledovat přípravu soupeřů, kdy černý má hodinu 24, bílý hodinu 21. No a vidíte sami, že toto byla asi nějaká příprava, kde bílí zahráli z Detbere E6, zahrál to relativně rychle a tady je podle mě taková slavná partie Kramník Anand, teda jestli to je ona, možná se pletu, nebudu ji teďka tu partii otevírat. No a bílý obětoval figuru, má teďka čistou figuru méně, ale vidíte sami, že ten král na E7 samozřejmě stojí špatně a ten bílý má i podle stroje, má prostě dobrou kompenzaci. Tak, to šlo dáma E8, střelec G5 šach, H bere G5 je samozřejmě logické, dáma bere H8, král D8, no a tady zahrá bílý dáma G8, dva otazníky. Je to docela zajímavá věc, že doposud to Jáchym Němec otahal jako rychle, má hodinu 22, takže to všechno asi byla příprava a asi tady k tento moment si popletl přípravu, nebo si špatně pamatoval varianty, protože nyní měl zahrát Jezebre G5, no a bílý má prostě velmi dobrou kompenzaci, je to samozřejmě velmi ostrá, nejasná pozice, stroj tady nabízí král C8, upřímně řečeno nevím, proč se malé nabízí sem, jo. A možná je to proto, že ten pěšec pak visí s šachem, nevím, jo. Je to samozřejmě velmi konkrétní pozice, a třeba nevím, proč teďka třeba nenabízí tento tah, jo, vidíte, že jo, aha, jo, že tady je nějaké kůň C7. No, v každém případě tady zahrál teďka bílý dáma G8, no a tady přišlo velmi silné dáma G6, ale dívejte se, že Tomáš Kraus měl hodinu 23 v podstatě a tady na ten tah přemýšlel prostě víc než půl hodiny, jako strašně dlouho přemýšlel na tah dáma G6. A tady teda Jáchym zahrál je D6. Vidíte, že ta pozice se objektivně zhoršila, protože ta dáma tu je špatně postavená, ale zase je to velmi konkrétní pozice. Stalo se král C7, střelec E4, no a teďka zahrál dáma H6 s otazníkem. Vidíte sami, že tady se mělo stát jezdec E7, jako střelec bere D6 je taky nějaká možnost, ale ta končí takovou, jako řekl bych, úplně crazy pozici. Jo, vidíte sami, toto tady všechno může stát, jo, a 0-0, asi protože tam bude něco takového a věčný šach, nějak jako šachování prostě odsaď z G4 z F3. No, tady podle stroje se mělo teda stát kůň E7 a na dáma H8 dáma H6, jinak pozor, tady samozřejmě po kůň E7 visí dáma, ale kdyby se bral tu dámu, tak on taky samozřejmě dobere dámu a to je zřejmě jako špatná pozice, kde černý má koně střelce. Jak je to bez pěšce? Má 2, 4, 6, 7, jo, pěšců je stejně. Aha. To bych takhle na první pohled neřekl. No a tady by prostě se mělo ukázat to a navíc ty věže nemají prostě sloupce. To tady je asi největší problém. No a v té variantě po dáma H8, dáma H6, toho nutí prostě přejít do koncovky, ale už mě řečeno, to není moc těžká varianta, tak to moc nechápu, proč to Tomáš nezahrál, protože kůň E7 je podle mě takový jako jednoduchý tah, prostě, nebo jako jednoduchý, prostě napadne dámu, jo, jako samozřejmě jako nemuselo ho to napadnout, ale není to nic těžkého, prostě, no tak OK, já chci do koncovky, jasně, tak aby ten král byl v pohodě, no nestalo se, zahrál dáma H6, přišlo kůň bere B7, král bere B7, ale důležitá věc dáma F7 a ta dáma prchá z toho
pole G8 a napadá toho jezdce, takže on zahrál král C7 a tady zahrál bílý logicky A4. On samozřejmě potřebuje velmi nutně rozehrát ty věže. A teď se podívejte, že stroj tu doporučuje SC5, jako takový brutální tah. To je něco, že z DC5, věž F8, a teď dáma bere F8, nějak moc nechápu, proč nedáma G6. To jsou ale varianty, že to je. A tak jako když hrají takovou pozici, takovou bordel pozici, tak tu jsou bordel varianty, že jo. Tak, no a podle stroje černý stojí líp, no může být, i pěšci jsou nebezpeční, ti jezdci jsou centralizovaní, no, OK. A tady teda, to jsou šachy, že jo. Tady teda stroj doporučuje, tady jsme měli teda potom věž F8, on doporučoval dáma bere F8. A to už vůbec nechápu, jako jo, takhle jo, AB5, jo, takhle, no. OK, vidíte sami, že toto je prostě brutální pozice. Tomáš zahrál B4, to vypadá samozřejmě velmi logicky. Má tam ty pěšce. Na Peťka zahrál C3 dvoma otazníkama. To je trošku daň za to, že je to velmi ostrá pozice a nemá už tolik času, má 24 minut. A on samozřejmě neví, že v tento moment má prostě zahrát něco tak brutálního, jako je střelec C5. Já ani nevím, jestli to třeba napadlo nebo ne, tady ta myšlenka. Ale je to jako rozhodně netriviální tah takhle prostě dát figuru. A to proto, protože ida je ta, jak jsme si viděli, prostě přejít do koncovky. Jo, to pozor, tady je věž H8 vlastně, pozor, tady už je věž H8. No, já jsem z toho jelen. Tak on zahrál C3, přišlo střelec bere D5, C bere D5, B bere C3, no a teďka zahrál Tomáš B3, to je opět velmi logický jako lidský tah, protože samozřejmě nechce otevřít ten sloupec, ale vidíte, že už je to plus 3,4, tedy že. Takže on zahrál B3, no a tady Jáchym zahrál výborně C4, tedy. A tady se schválně podívejme, co by se stalo po B2. On teda zahrál D bere C4, ale B2 vypadá velmi logicky. Stalo by se C bere D5. Sebrat. Král D8 a teďka D bere E6. Dívejte se na to. Pardon, to já jsem teďka omylem klikl na mezerník, já se omlouvám, tak já to vrátím. Po D bere E6 jsem chtěl ukázat na tu prostě crazy pozici, kdy bílý má dvě figury méně, ale stojí úplně na výhru, dvě se plus 9 dokonce a stroj už doporučuje dát dámu, což je jako naprosté zoufalství, ale tady je mat. A když ten jetec uhne, tak je taky mat na E8, no je to prostě imperdelium, jak já říkám. No, tak to je moc hezká varianta, proto zahrál černý D bere C4, ale asi už věděl, že to je prostě hotovo. Navíc bílý tady zahrál D5 pěkně, jo, krásně otevírá tu pozici. Tomáš teda zahrál ještě B2, tady už je všechno špatně. Ten král, ty těžké figury bílého jsou prostě extrémně silné. Dáma H7, D bere E6, na tady si nechal dát mat, jo, ale ono to je jedno, jo, tady je to stejně už úplně hotovo. No a všechny varianty vlastně končí naprostým krachem, takže tady ta partie skončila. Pěkná výhra, jako musíme nechat rozhodně od Jáchyma Němce. A taková, viděli jste sami, velmi ostrá, drsná pozice, kde jsme viděli spoustu jako zajímavých, naprosto nečekaných tahů a velice složité varianty. Tak, pojďme teďka na partii, kterou hrál bílýma figurama Václav Finěk, Vašek Finěk 2431 hrál s Milošem Jírovským 2450, Miloš Jírovský nejstarší hráč 50letý, no pojďme se podívat na tu partii. Tak ten stroj zatím vypnem, že jo, ten tady nebudeme potřebovat zatím. Tak hráli teda tu lineu, vidíte sami, že černý hrál nějakou slovanskou, poloslovanskou, zahrál A6, F5. Tak bílý zahrál tady ten klidný systém s tím střelec D3 a E4. A to je pozice, kdy se na první pohled může zdát, že ten černý vyrovnal, ale bílý tu má plán prostě podsadit ty sloupce a může někdy prostě hrát na toho krále, má prostorovou převahu, hraje se to tomu bílému příjemněji. Tak jo, vidíte čas, hodinu 13, hodinu 27, Miloš Jírovský zatím to hrá velice rychle tu partii, jezdec G6. No a tady jedna z těch velkých ideí toho bílého zahrát jezdec E5, přesně tak. No a Miloš zahrál dáma A5, samozřejmě koněm to vzít nemohl, pro D bere E5, přišel by o figuru. A kdyby to vzdal střelcem, tak po D bere E5, takhle, možná by to Vašek vzal střelcem, ale
Jako takhle, je pravda, že čistě intuitivně ten střelec se tady zavírá, ale zase na druhou stranu, teď mi řekněte, kde ten jezdec půjde. Jo, vidíte, že on má problém s jezdcem a po výměně dam, když to je asi jediné pole, já tady teda nic nevidím, tak bílý, když už nic jiného, tak může tady prudit, ale možná může i nějak nahánět ty jezdce potom, jo, toto prostě nevypadá dobře. Takže on teda nahrál dáma A5, přišlo dáma E2, věž A na D8, to jsou logické tahy. A Vašek tu zahrál král H1 a to je tah, který je jasný v tom, že bílý plánuje F4. Jo, postup toho pěšce na F4, kde chce upevnit toho jezdce na E5. Miloš zahrál střelec B8, tady zahrál teda ještě Vašek A3, to si myslím, že jako rozumný tah, protože někdy může být B4 a já si myslím, že mu tam asi v nějakých variantách vadil tah dáma B4 s nějakou protihrou. No a teďka zahrál F4, to je určitě správný plán, aktivní plán a ten jezdec na E5 je velmi silná figura. No a tady vidíme, tady si pustíme stroj, že toto je asi kritická pozice, kterou černý nevyřešil, že zahrál C5, ale zase na druhou stranu nutno říct, že C5 je logický tah. Jako sám o sobě to je logický tah, protože bílý, vidíte, má krásné centrum a ten černý se snaží to centrum napadat. Ale v šachu logika nestačí, tam musíte všechno počítat, musí to prostě sedět i variantama. A tady to evidentně nesedí, protože chytl ten černý silný, pardon, bílý silný útok. Měl se stát F5, protože ten postup F5 je nepříjemný, měl se stát F5. No a vidíte sami, že stroj to hodnotí jako lepší pro bílého. Zase nějak o moc, o půl pěšce a ta pozice je taková těžká. Prostě je tady spoustu možností. Stroj doporučuje nějaké věž F na E1, možná vzít, abych to vzal teda upřímně. A F-kem a bílý má prostě prostorovou převahu, ale není to jako úplně snadné, ten černý nestojí špatně, může sem zahrát střelcem a tak dále. No stalo se C5, jenomže tady je problém, že po kůň bere D7 přijde F5. Těžko říct, jestli Miloš ten tah přehlídl, nebo jestli ho viděli, já nevím. Ale vidíte, že už taky ztratil spoustu času, nebo tady se můžeme ještě podívat, to C5, vidíte, že zahrál, jo tady strašně dlouho přemýšlel, vidíte, půl hodiny přemýšlel, zahrál C5. Přišlo kůň bere D7 a Vašek tady zahrál velmi rychle F5. Přišlo střelec bere H2. Tady je otázka, jestli náhodou nebylo lepší zahrát jezdec F8. Nicméně tady vidíte sami, že stroj tu doporučuje nepříjemný tah D5, kdy bílý získává opravdu strašný tlak na to centrum toho černého a ta pozice už jenom od pohledu působí odpudivě za toho černého, protože bílý tu má spoustu možností. Může se brát potom F pěšcem na E6, může i D pěšcem, může někdy F6, já nevím, může někde koněm vyskočit, má toho prostě spoustu. Takže stalo se střelec bere H2, tady Vašek zahrál F bere G6, možná mohl i sebrat král bere H2 a hrát tady tuto pozici, ale já si myslím, že to F bere G6, co on zahrál, je velmi chytré řešení, protože po ústupu střelce, vidíte, že toto je hrubka, jo, střelec B8 je hrubka, ale po ústupu střelce obecně ten jezdec je prostě silnější a do toho útoku to je velmi nepříjemné, navíc tady má bílý brání na F7 a oslabí krále. A vidíte sami, jak to někdy je, že takový jako logický tak, však on ústupuje tím střelcem, že jo, nechce si ho nechat vzít, je už prohrávající chyba. No jo, ale když zahraje H, bere G6, tak má figuru méně, že jo. A to určitě Miloše nelákalo, jinak tady na D bere C3 visí ta věž. No a tady je to figura méně prostě, jo, toto je, jako ono je pravda, že černý má dva pěšce, že to není jako úplně jasné, ale měla by to být nějaká technika. Miloš teda ustoupil celkem logicky tím střelcem, nicméně přišlo G bere F7, věž bere F7, věž bere, pardon, on zahrál teda C bere D4, ale tady už je asi všechno špatně, proč ne, král bere F7, tam je asi dáma H5, ano přesně tak, dáma H5, tím, že když král půjde na G8, tak vysí ta věž, když půjde na E8, tak dá šach. Takže vlastně jediný tah je král E7, ale tady po D5 je to přesně to, co vlastně ten černý absolutně nemá. A to je, že se dostává pod strašidelný útok, kdy ty figury jsou prostě katastrofálně špatně umístěné. A naopak ten bílý má prostě neskutečně silnou tu pozici. Ještě jenom ukážu, že na to přijde D6 a konec. No. Nevím, proč teďka nejde, nevadí. Tak, on teda zahrál C bere D4, ale tady prostě po... Jo, to zase naskočilo. Tady po věž D na F1 je to prostě konec. D bere C3,
vedeno matu, do takového jednoduchého matu, ale upřímně řečeno, když půjde dáma E5, tak to tu partii rozhodně nezachraňuje, protože má prostě věž mín teďka, že to je konec. Takže zahrál DBDC 3 na Vašek, tady zahrál velmi rychle věže 8 a tady se černý vzdal, protože na věž bere F8, je dáma bere E6 šach, no a potom je prostě rychlý mat. Pěkná partie od Vaška Finka, viděli jste, že Miloše přehrál docela pěkně těma bílýma a toto si myslím, že byla taková jako velmi výrazná výhra od našeho velkého talentu. Tak a teďka dvě deset, to je taková kuriozita, že já jsem začal vlastně vysílat v době, když se ještě hrají dvě partie, tak se pojďme podívat teďka na tuto partii a to je partie, která se hraje mezi Pavlem Šimáčkem a Štěpánem Hrbkem. Já tady nebudu zapínat stroj, zkusme se na to podívat teďka bez stroje a pak si ho zapneme. Z pohledu, jo, bílé figury má Pavel Šimáček 2446, černé figury Štěpán Hrbek 2407. Podívejte se, už jenom letmý pohled natahuje bílý teďka, který má ještě mimochodem strašně málo času, tak bílý stojí extrémně špatně. To je prostě vidět na první pohled, proč, no, černý má dva spojené volné pěšce, to je strašná síla. Bílý má jenom jednoho pěšce, ale nejde vůbec vidět, že měl nějaké hrozby. Černý může zahrát dáma C2 nebo věž C2, to mně přijde jako, že to je, tak nevím, jestli vyhrané za černého, ale typl bych tak minus 2, že ukáže stroj. A dokonce minus 3, jo, to je prostě úplně špatně teďka. Tak to je, no a dáma B1 zahrál Pavel Šimáček, mimochodem to, co ukazoval stroj. Proč zahrál to dáma B1? Protože co má dělat? Tady ještě mě napadlo v té rychlosti, třeba proč ne věž F2, ale to je věž C1 šach, jasně. A on nemůže ustoupit králem. A na věž F1 právě přichází tady ten obrovský problém s tím pěšcem G2. Takže tady zahrál Pavel dáma B1, no a teďka vidíte, že stroj doporučuje neměnit ty dámy, ale upřímně řečeno, i když ty dámy vymění, tak ta koncovka je přece fantastická, nemá tady dva spojené volné pěšce. Já, jako upřímně, já bych ty dámy na největší pravděpodobnosti vyměnil, ale je zase pravda, že ty figury toho černého teď spolupracují moc hezky, takže může zahrát něco jako dáma E3, možná dáma D2, co jsme tu chvilku viděli a tak dále. Tak, já se té partie se samozřejmě vrátíme, já se tady ještě podívám, jak stojí ta závěrečná pozice mezi, jo, Jirka Štoček stál úplně na výhru, ale dívám se, wow, tak tento ale pokazil teda, protože toto vypadá na rovnou pozici. Tak se podíváme na, teďka na tuto partii, na celou, protože bílé figury Richard Stalmach 2446, černé figury Jiří Štoček 2531, protože tady, no, to zahájení černého je zvláštní, jo, jako E6, G6, tak proč ne, jo, dá se to takhle hrát. Je jasné, že Jirka nechtěl hrát jako nějakou teorii. A tady to CD5 je podle mě předčasné, toto není podle mě moc dobré. CD5 tady má zahrát cokoliv, a jo, dívejte se, stroj to doporučuje, tak možná CG5, no ne, protože tím CD5 mu vlastně pomáhá, chápete, jo, mu otevírá toho střelce a tak dále, tak to CG5 asi nebylo dobrý, tak má udělat rošádu a vůbec prostě nehrát to střelec G5, vidíte, že CD5 ne a hrát to nějak prostě takhle, jo, to znamená, stroj ukazuje tak, potom věž D1, CF4 a má jako slušnou výhodu. Tady je pravda, že když to sebere, tak může být problém s tím pěšcem na D4, ten střelec tu není moc dobře postavený, navíc tam může být někdy kůň F5 a po H6. Jo, stroj teda vidíte, že dává kůň C3, no to je jedno, on teda zahrál CD5, přišlo ED5, a H4, no a to je zvláštní trh, H4, to ne, no nevím, nelíbí se mi to, no a tady Jirka Štoček prostě zahrál pár jednoduchých tahů, ať vyjde se stojí při vyhraně. Ta pozice je úplně odporná od toho bílého. To Richardovi totálně nesedlo. A já jsem to právě viděl někdy asi tento moment, nebo tak nějak to bylo, přesně si to nepamatuju. No a vidíte, že dokonce tady bílý už stojí úplně na prohru, dokonce stroj tady doporučuje H5 a s nějakou myšlenkou prostě totálního kolapsu přes to E3 nebo přes D4 prostě, jo. Katastrofa, jo, to vypadá, kdyby to hrál začátečník těma bílýma, jo, jak má ty figury. Jirka teda zahrál střelec, bere D4, H bere G5, H bere G5, musel to někde teda pokazit docela hodně, protože i tady stojí podle stroje v podstatě na výhru, jo, teda zahrát věž bere H3, kůň bere H3, CC3, BC3,
pěš H8 a si ten lidi má prostě velké problémy, navíc má pěšce méně, pravda, že i ten král je slabý. No co se tu stalo? Přišlo střelec bere C3, B bere C3. Teď si jedna přišlo věž, bere dáma, bere, jo takhle, on to vzal věžcem, jasně. Ale pozor, ale měl to vzít dámou právě, jo, měl to vzít dámou, tady to bylo lepší vzít dámou, aby bránil věž H8 a neměl ty figury na tom háčku, takže jedec bere H3, věž H8, střelec G1, věž H4, dvějde se černých, to je úplně na výhru. Kdyby se bral na G5 dámou, tak vysí kůň, že? Takže dáma G2, dáma G7, teďka hrozí, to je úplně ale zoufalá pozice, zase Jirka Štoček měl jenom 6 minut, on má docela problémy s časem, Richard Thal má 25 minut, věž D3, a teď je to dokonce minus 6, jenom minus 6. No a tady Jirka zahrál věž C4, ale vidíte, že velkou část výhody ztrácí, po kůň B4 je to podle stroje prostě konec. Na C bere je dáma A1 a ten král se dostává pod rozhodující útok. A kdyby zahrál po kůň B4 věž, no jo, ale věž D4 tomu může vzít, že jo. To je prostě kvalita pěšec míň a naprostá zoufalá pozice. Tady si myslím, že ten časový faktor hrál určitě velkou roli, protože Jirka měl už jenom 6 minut, takže zase on neměl tolik možností se, ale tak to samozřejmě je nutno říci, že k šachu patří i správné zacházení s časem. Třeba nedávno byl rozhovor s Gukešem, nebo jsem ho četl, a s jeho sekundantem a trenérem Gajevským, velmi trenérem Gajevským, no a tam ten čas hodně řešili a Gukeš taky měl spoustu skvělých pozic, které nevyhrával nebo prohrával, protože si nechal prostě málo času, jednoduše řečeno. Tak, tady už to jedec B4 přišlo. Dáma F3, to je pěkný tah. A jezdec H4, tady teda mělo přijít asi jezdec D6. Tady totiž na kůň bere D3, je dáma bere F5, šach a pak visí ten jezdec, takže on šel jezdec H4, dáma H5, B6. Pozor, teďka nemůže samozřejmě kůň bere D3, protože je jednotahový mat, proto zahrál B6. Teď zahrál věž D4. No a teďka vidíte, že Jirka hraje na půl minutě v podstatě, že jo? Zahrál teda věž bere D4 a toto je jako hrubka, vidíte sami, jo? Ale toto je pozice prostě, která je těžká, protože visí jezdec. A teď ta věžka taky může být někdy k brání, visí tu pěšec, takže on teda zahrál dáma D, zahrál věž D4, ED4 uhnutím koněm, ale tady se prostě ukazuje, že ten bílý najednou je blízko vyrovnání. Podíváme se, jo, tam je vidle, jo, pardon, dáma bere G5 určitě ne. On teda stroj říká, že měl zahrát sema F4, on teda zahrál F4 hned, no a tady černý nevyužil další šance, kterou měl zahrát G4, a totiž šach, jo. Problém je ten, že ten střelec tu je extrémně špatný tady v této pozici. A to je docela zajímavost, proč do toho nešel černý, ale podle mě odpověď je jasná, měl málo času prostě. Jak máte půl minutu, tak je to nervózní, je to nepříjemné, je tu spoustu možností. On si zvolil tah dáma D7, on zahrál jedet bere G5, on šel jedet F5, no a vlastně tady vidíte, že to nahrává tomu bílému, že má toho koně, protože ten, jo, že kdyby ti jezdci tam nebyli, tak je to jiné kafe, ale ten jezdec s tou dámou teďka je velmi aktivní, má právě klíčová, naprosto klíčová věc pro toho bílého je ty dámy vymění teďka, protože má jinak velmi slabého krále. Navíc dáma s jezdcem jsou strašidelní útočníci, takže tady se Richardovi podařilo vyměnit dámy, no a jako stojí furt něco hůř, ale už toto je úplně něco jiného, než to, co bylo, a tady to vypadá, že to skončí s největší pravděpodobností remízou. A dokonce vidíte, že stroj už dává 0-0-0-0. A teď se podíváme na tu partii, jo, vidíte, že teda Štěpán vyměnil ty dámy, ale přes D2. Tady vidíte, že podle stroje dáma C2 už je minus 4, jo? Jako ten stroj je fakt drsný. A výměna dám vypadá samozřejmě velmi logicky, no a po věž C3 zahrál teďka bílý E4, tady mě napadlo věž B1, to by šel asi B5, že? No jasně, to by šel B5 a na věž A1 se C8, jo, protože ty to pokryje a ti pěšci postupně půjdou kupředu. Takže tady po E4 přišlo G5 teďka. G5 nevím, jestli je dobrý tah, upřímně řečeno, protože mi přijde zbytečný. Proč jako, k čemu G5?
A to A5, co nabízel stroj, jako útěk těch pěšců vypadá jako nejlépe, nebo jako v tak momentě, jak ten pěšec se dostane daleko, tak prostě bílý je konec, jakoby, no, bílý skončí, takže G5. No, ale nevím proč, nedokážu to teďka říct, nechápu smysl toho tahu. G5, že se bál, že tam nějak dostane mat, ale však má okno, nevím, fakt upřímně řečeno, nechápu vůbec tah G5. Ale to je taky takové, že Štěpán je ještě mladý, že jo, to jasné, nemá takovou tu praxi a tak dále. A možná ten tak udělal tak nějak všeobecně, aby si tady udělal jako prostor pro toho krále, a nevím, a třeba by to polevzal. Ale tady je samozřejmě daleko logičtější je utíkat tím pěšcem, že jo, utíkat prostě do dámy. Tady můžeme to využít a podívat se, co se tam vlastně stalo. Takže hráli D4, D5, dámský gambit z CD5. Kde jsou ty časy, kdy Pavel Šimáček hrával výhradně E4 v prvním tahu. Tak, no a tady zahrál černý C5, teďka hned. To je zajímavé, na to CF4. Totiž tady je hlavní tah je ustoupit tím střelcem na H4 teďka, si myslím, jo. Nebo takhle, nebo se podívejme, že po H6, ale ne, CF4 10 tahů, CH4, teda 10 tahů, 10 partí, 5 tahů. Tak tady mě oba borci nějak zmatli teďka, protože já to jako jsem hrával, tuto lineu. A jsem volaky zmetený z toho, jo, teďka, protože nevím, jak to dokázali udělat. No jo, ale tady už potom po H3, myslím, že už jsem... On tady má ještě kuně 4, no je to trošku jiné, no, teďka, je to trošku jiné. On teda šel CF4, C5 je zajímavý tak. Šel H3 teďka bílý, to má vzít, ne? Má zahrát DC5, CC5. Tady je taky ta věc, že Pavel Šimáček není hráč tahu D4, samozřejmě nějakou dobu to hraje, ale nemá prostě ty pozice obehrané, nemá je prostě takhle v ruce. No a tady toto je trošku lepší pro toho bílého. Má prostě izolanta, a je to jako trošku lepší, ale samozřejmě ten bílý to je jako nějak bůh ví, jak skvěle. On šel H3, no a tady zahrál černý principiálně C4, zahrál střelec D6, jasně ten střelec tam je silný. Na plán bílého je zahrát E4 nebo B3, to E4 je optimální, ale tady se to těžko bude hrát, to E4, on je tam hodněkrát, takže tady zahrál Šimi B3, Pavel Šimáček alias přezdívka Šimi, CB3, střelec B3, střelec F5. Jinak rád bych tady řekl, že Pavla samozřejmě velmi dobře znám, my jsme vrstevníci, oba jsme ročník 1979. Takže známe se už spoustu let. Tak, věž A na C8, střelec A4. Zvláštní tak střelec A4, to je jako... Jo, takhle, já chápu, on měl vlastně ideu zahrát takhle, jo, jako to bych Šimiho normálně pochválil, protože se sebere koně a půjde kuně E5, ale tady zrovna v této pozici to působí trošku divně, protože tady ta pozice je dost otevřená a ten střelec na F5 je prostě silná figura. Tady se taky podívejme na čas a vidíme, že černý měl 50 minut zhruba a bílý už jenom 20, jo? To je taky docela důležitá indicie, 20 minut je málo na 20 tahů, tak a tady no, dáma A3 a černý vyjde se úplně jednoduchou rou, prostě přehrál toho bílého. Teďka ten kůň je pod palbou, visí ten pěšec na A2, jako stroj nemá na tak velkou výhodu tomu černému, ale je to hnusná pozice, jako upřímně řečeno, toto je hnusná pozice, kde prostě bílý má pěšce méně a hlavně jako ví, že do budoucna ho tady ti pěšci můžou pěkně týrat, když se rozeběhnou. A tady, wow, tady mohl kůň G3, dívejte se, tady udělal bílý hrubku. A já to teda nechápu, jako věž C2? Aha. Jakože ne. Jakože ne, prostě vidíte sami, to znamená jakože ne, znamená jakože to nezabrání prostě. No to šachy vidíte sami, takže tady přišla hrubka, teďka F3 měl zahrát tady bílý kůň F4, ale to tak ještě úplně jasné. Samozřejmě bílý by rád tu dámu teleportoval někde na H5 a nějak zautočil na toho krále. Má tady převahu figur, no ale zahrál F3, no a teďka mohl vyhrát bílý pojezdec G3. No takhle, ještě takhle, pardon, on teda ještě je pravda, že tu je tah věž F2. Jo, to je fakt, ale tu je dost nepříjemné střelec F5. A tady teda na jezdec G3 je dáma bere B1, že? Jasně.
A když zahraje E4, tak to vezme. A když to vezme, tak to tam je. Tady je věž C1. Aha, zase visí to. No, to je taktika, visí dáma. Jo, toto je těžká taktika. A po F bere E4 prostě jednoduše tak a visí co? Visí na B1. No, ale není to easy. On teda šel jezde C3 a jezde C3 je taky jako velmi dobrý tah a daleko i jednodušší. No a vidíte sami, jo, a to je ta pozice vlastně, kterou jsme měli před chvilkou, kdy se dostal, jo, tady zopakovali tahy, kdy se dostal ten bílý do velice, velice špatné pozice. No a tady máme tu koncovku s tím G5, věž B1, F6 zahrál. To hraje zvláštně ještě pán F6 teďka. A B5, jo počkat, ale na B5 je vlastně to věž A1, že? Tady se trošku zkomplikoval, ten tah byl, jo vidíte, jo, teď je tam věž A1, jo teď už se C8, zase visí toto, jako trochu to G5 bylo prostě úplně zbytečné tady do té pozice. A po F6 teda Šimi měl zahrát jezdec G4 a jít tady do té věžovky, střelec bere, H bere, D bere, F bere. A teďka věž C7 ne, protože prostě bílý jde králem 2, nějak jako asi takhle bych typl, já se tady nedívám, jako co ukazuje stroj, jo, vidíte. A ta věžka tu je aktivní, ale... Tak. A tak to vypadá ale blbě, ne, pro toho bílého šach. Tak jestli vezmu toho, nebo jo, takhle, on má ještě takhle, jo, počkat, pardon, tam ne, on má ještě... Takhle to ukazuje stroj, já s myšlenkou asi takhle, že? Potom někdy. No, to jsou těžké varianty. To je těžké prostě. No, on teda šel věž B6, on mu to vzal, no a teďka opět černý stojí na výhru, teda asi. A tady skončila časová tíseň, že jo? To je 40. tah. A vypadá to, že tady teda bylo asi přesnější podle stroje ED4 teďka. Ale opět, jo, on měl dělat 40. tah Štěpán a měl jako minutu, že málo času, tak zahrál tady k D bere E4, ale i toto vypadá jako dost špatně a teďka asi jediný tah je D5, prostě utíkat tím pěšcem, protože kdyby zahrál braní na E5, no a to taky, no jako není to jasné, vidíte, jo, ten stroj je takový někdy úplně na prd, jo, že dáte nějaký tah a on ještě vám to ukáže, že to je lepší. Tady se může stát ještě lecos, asi takhle bych to řekl, ale objektivně prostě bílý stojí špatně. Stojí špatně, ale není ta věžovka ještě rozhodně jednoduchá a tady, která vidíte, že potom D bere E4, nebo co se stalo, já to schválně jenom takhle probliknu, protože já jsem to tady tak natáhal, že a jo, on bude přemýšlet asi teďka dlouho, protože může takhle vzít, takhle vzít, takhle vzít a nevím, co všechno tady má, takže tady se ještě nadlouho zamyslí. Tak, můžeme se ještě podívat na chvilku, já nechci, aby to video bylo nějak extrémně dlouhé, tak se ještě podíváme, co se stalo tu. Tady se stalo C4, wow, Richard takticky. B bere C4, kuň bere, D bere, král bere, kuň D6. A4, tak to zahrál zajímavou taktiku, ale vidíte sami, že jo, C4, to ani nevím, jestli mi tady napadlo. Mohl možná kuň C6, ale C4 je jako pěkný, tak? Ale se podívejme, on měl tady vlastně, tam nebyla ještě asi přidaná ta půl hodina. No a toto vypadá dost remízově. Jako raději bych to hrál černýma, ten kuň je tu nebezpečný. A může nějak jako tady postavit tu blokádu. Ten pěšec může být jako... Není to ještě podle mě tak úplně easy pro toho bílého. Já bych nevím, jestli by do té varianty šel, protože může král D5, kuň F5, ten bude viset. Jako stroj píše 0-0, jasně, ale jako lidsky bych měl trošku strach tady k bílýma. Jako rozhodně bych byl rád za remízu v této pozici. Tak, no a podíváme se ještě tady, tady to bude asi na dlouho. Tady potom D bere E4. Já ještě přemýšlím, my jsme se vlastně dívali na všechny partie. A já tak ještě přemýšlím, na co bychom se mohli podívat, ale asi už na nic. Nebo tady ještě bychom se mohli podívat, víte, co uděláme, ale já pak nevím, jestli dám... Já to udělám takhle, právě na Bundesligu. Já jenom se podívám, jestli vy tu Bundesligu, jo, vidíte ji.
Tak tady uděláme jednu věc, protože se tady hrá velký souboj mezi Peťou Michalíkem a Vojtou Plátem, tak se jenom rychle podíváme. Vidíte sami, Petr Michalík, Vojtěch Plát, jo, bílé 2571, Petr Michalík, černé figury Vojtěch Plát 2506, tak se můžeme v rychlosti podívat, já už tady nechci jako nějak natahovat hodně. Hrál Berlína, Vojta Plát a... No, ale on není moc velký teoretik a tady se nedostalo nějaké úplně příjemné pozice ze zahájení, jako oba borci to odblicali docela, jako vidíte sami. Ale možná to není špatná pozice pro toho černého, jo, může být. Ale moc se mi to nelíbí, protože ten bílý má prostor a mají ty figury tím pádem lepší. Samozřejmě Vojta Plády je strašně houževnatý hráč. Ho porazit není vůbec jednoduché, on je výborný obránce a hlavně je to borec, který je připravený využít šanci. A strategicky stojí méně ceně teďka. Bílý má to pole D4, má lepšího střelce. Tak, ale stále se jako hraje. Jo, a tady no, pěkná výměna, kdy on sebral toho jezdce, má sám toho velmi silného jezdce na D4. A je jasné, že ten černý tady bojuje o život. To je jasné, jo, vidíte sami, že bílému se podařilo tady krásně postavit věž. Jezdce dámu, má ty figury prostě extrémně aktivní, no a toto opravdu nevypadá vůbec dobře pro toho černého. Tady si bílý ještě sebral toho pěšce. Samozřejmě brát se mu na C6 nechtělo, že on to vezme a má tady pak extrémně silného pěšce. Takže on teda to zahrál takovým způsobem, E6 tady zahrál bílý. Dáma E5, vidíte, že obětoval dočasné pěšce, ale za to, že tady je extrémně slabý pěšec a tím se jí oslabuje ten král. A bílý zautočil na ten bod. Takže nutí ho přejít, no a tak ta koncovka je špatná, že jo, to je hodně špatná koncovka. Ten kůň na tom C6, to je extrémně silná figura. No a tady k Peťo Michalík si to asi takzvaně pohlídal tu partii, tady asi být černý, neměl hrát to E4, ale toto už je prostě těžká pozice. No a ještě došel, vidíte, na E2 tím pěšcem. Vojta Plát je samozřejmě velmi vynalezavý hráč, ale tady to prostě nestačí. Jo, vidíte sami, on sice získal figuru, ale musí dát a má úplně dechlou vyžovku, jen má pěšce méně, takže tady to možná hrál ten černý ještě jako kvůli týmu, prostě byl musel hrát, no a tady to vzdal v 68. tahu. Tak to se vám chtěl jenom ukázat, podívali jsme se na to, no a tady se můžeme ještě podívat na závěr, co se teda stalo tu, takže tady zahrál Pavel Šimáček, FBR E4, kde se podle stroje zvolil úplně nejhorší možnost, ale znovu jo, ten stroj to může ukazovat jakkoliv. ED4, král F2, věž C6, no a tady to ale vypadá velice špatně. Na věž E7 má asi věž B6 a pak prostě půjde tím pěšcem kupředu. No a -5 to je docela hodně a to vypadá opravdu pro toho bílého jakože prohraje nebo úplně beznadějně, protože i když půjde nějak věž E7, tak co potom s tím pěšcem dojde někde tu, on půjde sem králem, pak na E8 a on, když tu věžku bude mít na B6, tak ten bílý král neprojde šestou řadu. No musel by mít někde pěšce na E6, to si myslím, že tady je to už pro toho černého relativně lehce vyhrané. Ještě bych rád tady řekl, já to dám teďka pryč, tyto malůvky, teď jsem zapomněl, jak se to odstraňuje, sakra. Já jsem teď úplně zapomněl. Já mám normálně úplné okno, já jsem dokázal to nějak odstranit a teď jsem úplně zapomněl, jak jsem to dělal. Ježišmarja, uměl jsem to a už to neumím, no, to tak chodí v životě. Mám dojem, že pravým kliknutím myší. Zajímavé, jo. A teďka, jo, tak dobře, a OK, stačí ten tah vrátit a dát zpátky, to je taky možnost. Tady totiž ještě jedna věc, že ten černý má totiž ideu A5, podstupat pěšcem, a v momentě, kdy ten bílý třeba udělá něco takového, tak on právě může věž A6. Jo, věž A6 je velice nepříjemný tah. Ale vidíte zase, jo, zase stroj dává -3,6, to je takové zvláštní, jo. Jako analyzovat to podle toho stroje je někdy docela nejistá věc, protože jenom vám tam napíše -5, tak -3,6, tak je to mění, ale rozhodně ta věžovka je špatná pro toho bílého. Ta věžovka je určitě špatná a při dobré technice ten černý by to měl
vyhrát. Tak, tady už se nebudeme zajímat o tuto partii a podíváme se ještě, jak vypadá partie. Tady jsme viděli to C4 teda mezi Richardem Stalmachem a Jiřím Štočkem. No a tady, jo, tady Richard přemýšlí. Jak jsme si říkali, asi to skončí remízou, že je to nejpravděpodobnější, ale no, není to tak ještě úplně snadné pro toho bílého. Není tak úplně snadné, můžeme se ještě podívat na variantu, co dává stroj. Teďka dává CC7, to samozřejmě není úplně triviální toho střelce přesunout někde sem. Teď on říká jezdec B5, jezdec F5, král E4, jakože nic teďka. Samozřejmě černý to může remizovat, kdy chce, jo, může zase tam a zpátky. Tady jde o to, že kdyby on nešel tím střelcem, kdyby on, co to je? Wow, tak to teďka nechápu, to tam bylo něco úplně jiného, tak pardon, já teda raději, teď jsem z toho mešuge úplně, tak to tak vůbec nešlo, jo? Ježišmarja, tak já tady analyzuju něco, tak jsem trošku teďka takový, tak to nechápu, já jsem teďka úplně vedle, jo, teď se cítím, jako kdybych viděl ducha, nevím, co bych řekl, prostě ten tady analyzoval DC4 a to najednou je vedlejší varianta, tak jsem možná omylem něco udělal, ani nevím co. A, takže se to hraje takhle, no, Bůh ví, asi by to mělo skončit remízou. Myslím si, že to je jasný signál, že už by to video mělo skončit. Tak, takže já vám děkuji za pozornost, přeju vám hezký den a určitě brzy naslyšenou.